Ahoj, vítám vás u dalšího pokecu s Barčou a dneska tu mám Worsta. Ahoj. Ahoj. Je něco, čeho v životě lituješ? Ne, jsi perfektní. Máš nějaký rituál, který děláš před každým zápasem? Ne, nemám. Prostě se do toho opřu. A jak třeba oslavujete? No. Já trošku slyším, že máš takový podrážděný hlas. Jsi někdy slavil? Jen šampáň, ale dětský. Takže jinak alkohol nepiješ? Ne, nikdy. Ne. Jsem obstinen. A jak bys utratil posledních 10 000, co bys měl? No, za dětský šampáň, abych to mohl slavit. A vyměnil bys si holku za svůj tým? A určitě. A jak si tě líbí holky? To je jako ty. To znamená co? No, inteligentní, krásný. To všechno? No jasný. Máš radši blondýny nebo brunety? Asi brunety. A kdybych tě pozval na rande, šel bys se mnou teda? No asi jo. Kam bys mě vzal? Ty bys mě pozval. Tak to je od nás všechno a vidíme se zase příště. Ahoj. Ahoj.